Zdarko, já vás vítám u dalšího dílu. A jsme teda konečně tam, kde jsme skončili minule. Byl to kratší díl, mělo to nějakých 12 minut. Takže doufám, že nám to nějak nevadilo. Jak si se nám zasekl minule úkol? Tentokrát už je to v pohodě, takže jdem na něj. My se to tady vystřílíme, vystřílíme ty malé děvky. Uvidíme no, nebo oni vystřílí mě, že jo, taky. Máme jít někam do prdele, zase možná jsem si měl vzít nějaký auto. Ale to by bylo moc, takže moc lehký, zase samozřejmě. Myslíte, že projdu tady má? To bych mohl, že jo? No jasně, zase špatný ten. Cloak engaged. Nechtěl jsem cloak. Hej, já jsem úplně mimo teďka v tenhle. Ne, pořád, mačkám to bečku, tyvo. Maximum armor. Jasně. To už jenom střílet, no, v podstatě. Jsou hnedka dva. Dobře, zkusil jsem to. Hej, proč střílím mimo něho? Dobře, pojď. Dechni. Už střílím do tebe, tak umři prostě. Ježiš, tohle je ta, jestli je to ta část, kterou si myslím, tak jsem těžce v prdeli. Že jsem si, no i když asi ne. Jde o to, jestli jsem si nechal náboje v tomhle. No, mám 5 nábojů, dobré. Nevím, jestli je zrovna největší výhra, ale aspoň něco to je. Že to přesně ta část, kterou si myslím, že to je. Tohle je nějaký divný. Dune, že nemám ani nějaký raketomet nebo něco takového. Tady by měla proletět helikoptéra. Jasně, že by měla proletět helikoptéra. Já nemám čím zničit, jak si teď měl. Doufám, že mě nebude otravovat. Jasně, že mě nebude otravovat, protože letí tam. S tím si budeme hrát až potom někdy. Tak, uvidíte můj sniper skill. Ježiš, já jsem debil, to byl náboj do prdele. A na druhé straně by mělo být ještě jedno tady toto skurvený hnízdo tady s tím těžkým kolasem. Takže bylo. A... šíru mě někdo. To tam je taky sniper, co? Zuku, já nevím, jestli tě se mám vůbec snažit. Jako. Jo, to jsem zrovna sundal. Že mám už jenom jeden náboj. A tam stejně budu muset potom... Ježiš, on se tam sedl někdo další za to. Jihaj, no, náboj piči. Dobře, vezmem si normálně to. A půjdeme někam a dolem. To stejně bude muset. Teď nás bude to srát ta helikoptéra. Což bude celku na hovno, protože já jo, jak se nemám čím sundat, protože nemám prostě raketomet. No, uvidíme, jak to bude, třeba to zvládnem, víš, totiž se pochybuju, ale třeba jo. A už je to tady, jo. Kurva, jaká asi. Jezdu pryč, já se tvou kamarádi nechci. Já na tebe nemám prostředky. Tak, jdem dole. Řekl jsem, že se s tebou kamarádi nechci. Já tom slově tak chci pochopit. Jsi mrtvý, nejsi mrtvý. Kam střel? Jí hajzle. No vidíš to. Energy critical. To je fakt kurva. Nemám jak sundat.
No co, uvidíme, co se tím bude dát dělat, ale tak pochybuju, že nás se tím bude dát dělat. Mně se jednou povedlo, no možná i víckrát než jednou, ale prostě, že mě nechala bejt. Protože se odešla hrát s jinýma klukama, než se mnou. Šla hrát někam s kamením. No, mě tady dostanu asi solidně pokropeno tady tímhle. Kurva. Dobře. Takže, myslím, že teďka mám postřihu. A bohužel tuhle část teďka budu nahrávám znova zvuk, jelikož a protože můj počítač je debil, nebo nahrávací to program, to nevím. A musím to nahrávat znova, jelikož prostě si mě nenahrál zvuk. Teďka tam na někoho střílím, konečně jsem, myslím, že tohle, bude to kratší ten díl, bude to mít zase 12 minut, jako předešlej zhruba. Jelikož a protože já jsem debil a trvalo mě tuhle misi nahrát asi, zahrál jsem za 40 minut zhruba, toho záznamu bylo tak 40 minut. Jenže většina toho, ale zhruba tak 25 minut z toho bylo to, že jsem prostě chodil tady tuhle trasu, co jste viděli, a vždycky mě tam sejmul ten vrtulník. Takže tohle by měl být pokus, když jsem ten vrtulník sundal, doufám. A hlavně teďka si hraju s renderem trochu. Snažím se. Jo, renderoval jsem vždycky v Media Playeru. Bože, Movie Makeru, takhle se tam jmenuje ta píčovina. No a dával jsem tam normálně YouTube kvality. A jelikož jsem, co jsem se díval, tak při těch předešlých videích na YouTube do Crysis se to bylo takový rozpixelovaný, se mi to zdálo, nebylo to prostě OK zrovna dvakrát. Tak jsem se rozhodl, že tomu zvětším trochu frekvenci. Dal jsem to na nějakých 20 tisíc, nevím kolik tam byl ten základ. A teďka místo nějakých 30 MB, co jsem měl na jednu minutu videa, tam je nějakých 130, tak doufám, že to bude poznat. A jinak ještě zkusím jedno vyrendrovat v Sony Vegas. Uvidím, jaký je potom rozdíl mezi těma dvěma. Protože, že jo, sice můj internet mě nebude nahrávat moc velký videa, ale tak to se nějak pořeší. To je jedna z věcí, co mě taky trochu odrazí od toho častého natáčení. Jelikož když já budu teďka rendrovat ještě v té větší kvalitě, aby to nebylo rozpixelovaný, tak budu mít třeba videa, které budou mít i 4 giga. A to je prostě strašně moc. To je na mém internetu tak 2-3 dny nahrávání. Takže buď budu muset chodit Glexovi nahrávat, který už má optický kabel. Je to trochu nevýhoda, protože naše ulice je sice o jedno od Glexy, ale prostě k nám se optický kabel nezavedl, že nic takového nemáme. Já mám doma 8 MB internet, který funguje tak z poloviny. No, takže je to s nahráváním u mě trochu těžší. No tak, budu se snažit. Jakože upload je celku dost na hovno, no. Tak zhruba, nevím. Myslím, že 3 hodiny jsem nahrával jedno video z GameDev Tycoonu, které mělo většinou maximálně do 400 MB. Takže vidíte, jakože fakt nahrávám nehorázně dlouho. Mám hodně, ale hodně pomalý upload. Teďka co vidím, tak té hře vcelku dostávám, abych se věnoval i té hře. Ale myslím, že to zvládnu. Teda spíš vím, že to zvládnu. Ale jak vidíte, tak jsem prostě lamka. Když se na to takhle dívám, pro mě je fakt strašně těžký. Nejsem vůbec zvyklý na to, že se musím prostě že mluvit a rád ještě u toho. Je to pro mě strašně těžký se soustředit. Jakože jsem lamka vcelku, i když nemluvím u toho, když se na to soustředím. Teda ne zas taková. Protože, co vím, tak jediný, jsou tam tak 2 mise, co mi dělali problém na tu normální obtížnost, na kterou to hraju teďka, když jsem to hrál poprvé. Jedna z nich je tahle, protože většinou jsem neměl ten raketomet. Tak nebo nejsem si uvědomil, jakože bych ho mohl použít, tak na to chvilku trvalo, když jsem ho neměl vůbec. A potom druhá je, tam jsou už ti zmrdi v oblicích, jako mám já. Necítit jamanci, oni jsou tam asi 2 nebo 3 na jednom místě.
A to mě dělalo taky nehorázný problém. Rozhodně u té mise se taky asi zaseknu, což je trochu škoda, ale co? To nějak bude, asi to, jako pokud vás to baví, že jo, tak to přežijete, pokud ne, tak se na to stejně dívat nebudete. Co jsem takhle díval, tak z těch analytik na tom YouTube, tak jste to moc dlouho nezhledovali, sledovali. Je tam sice kolem 30-40 zhlédnutí, což je strašně moc, jakože za to fakt díky, ale zase na poměr toho sledování je tam asi dohromady nějakých 40, možná 50 minut, co to ti lidi viděli. Když jako vezmete, že to video mělo 20 minut, zhruba to poslední, co jsem nahrával, myslím, že to mělo 20 minut. A mělo z toho 40, tak to viděli dva lidi celý. Což ještě k tomu pochybu, že to viděli ti dva lidi celý. Že to vždycky bylo většinou po kouskách, asi. Samozřejmě, nečekaně. No, ale už se dostávám do té to bodu, kdy si myslím, že vystřídal jsem dokonce úplně všechny. Za chvilku se tam s váma budu loučit, možná. A ještě, ne, vystřelil jsem všechny, už ne. No možná tam je ještě ten jeden sniper. Jo, je tam ještě ten jeden sniper a ještě nějaký kokot dole asi. Tak dívám. Jo, tady si vezmu bazuku. A víte, co je na tom nejlepší? Že konečně jsem to misi udělal. Stoupil jsem si, vzal jsem si odstřelovačky, dobral jsem si náboje a takhle a už jsem se s váma loučil. Že nakonec jsem se s váma teda rozloučil a to. A prostě bezmyšlenkovitě jsem tu hru vypl. Já jsem si to neuložil nic, takže jsem to misi musel dělat znova. Naštěstí jsem mu to nenahrával, takže to bylo jako pohoda, nevím, zvládl jsem to asi na druhý pokus. Možná na první, nevím, nejsem si jistý. Ale jakože zvládl jsem to mnohem rychleji, než když jsem nahrával to. Když jsem to nahrával, dělal jsem to video fakt no asi 40 minut zhruba. A takhle jsem to zvládl prostě na druhý pokus, což bylo v podstatě hnedka, protože ten první jsem poslal úplně asi. No, co si tak pamatuju, že jeden tam byl fakt hrozný. Že jsem asi fakt hnedka umřel. Sami vidíte, že na tom fakt nejsem nejlíp s FPSkama. Nebo jakože takhle. Chtělo by to chvilku, abych se toto vžil a hrál to nějak tak jako aspoň v kuse častěji trochu. Protože teďka jsem hodně času strávil na Goučku. A zase jsem se, nebo jako na CSku. A chvilku jsem byl i na BFku a takový. A jak jsem to dlouho nehrál, ten Crysis, tak je to zase o něco. No je to prostě trochu něco jiného a tady se s vámi už loučím, takže se s vámi rozloučím i tady. Takže rozhodně dejte like, pokud se vám tohle video líbilo a zatím čau.